Dnes to bude dlouhé. Dnes to bude dlouhé, dámy a pánové. 50 dílů, 50. díl. Je tady konec. Posledníme se. Tohle je vždycky těžká mise. A když říká těžká, tak nemyslím těžká. Myslím extrémně těžká. No a jak víte, tak extrémně těžkých misí v XCOMu moc není. To ale neznamená, že se pro nás něco mění. Nemění se to, že naše vojáci nejsou schopni se trefit, to je v pohodě. Víte vy co? Kde je Igor? Zkusíme si ovládnout komandéra. Máme sektora komandéra v našich službách. Hodíme po něm to. Granát. Ahoj, ahoj. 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 Komandére. Teď k ním blíž. Pohodě. Vašní pár po tom cyberdisku. Pěkně. Trojko? Co myslíš? To by to? Šlo? Ale trojko, když jsme u toho, jo, máme to šetření municí, což je mimochodem fantastická věc. Trefuj toho druhýho, prosím. Děkuju. Igor hlídka, pičák bude blíž a taky hlídka. Brus hlídka, raketáčku. Hlídku i téže. Vy bude blíž. Jenom si zdrhejte. To je náš komandér. Au. Nebudeš nám zabít našeho komandéra. To je brokovnice, to jsem asi neměl jít kvůli brokovnicí, no to je jedno. To už je kulomet, to už je lepší. Komandére, pal. OK, to je pěkný.
když už i vy vidíte, že ty nemáce nemají tak dobrý zbraní. Trojko, víš co? Je to trošku větší overkill, ale... snad nevadí. Špičáku... hlídka... vyhlídka... Kore piješ blíž, raketáku blíž, brusty piješ třeba tamhle. Kdo bude moc, to ten bude hlídkou. What? Aby mě to nemrzelo. Boom. Jo, dobrý, pohoda. Ty si klidně vystřel, teda až maximálně tak 3. 4 dokonce, ty vole. Ty jsi zabil skoro. Přesně nechtěl, ale tak, dobrý. No, náš spojenec. To Igore? To bylo 78%. Igore? Si myslíš, že když seš psionicky nadaný voják, že budeš mít nějaký úlevy? Letíš, aj. Jaký to byl? Žlutej tak? Ha? Tak já jsem asi idiot, no nevadí. Pěkný. To bylo hodně pěkný. Dvojka poběží dopředu. Tři, hele. A no a budu si tebe žlítkovat třeba tady. Třeba tady. Kam se teleportuješ? Pohoda. Tak Igore, máš šanci na reparát. Budeme šetřit munici. Jak lehnu. Aha. Raketáčku. Pohoda. To procent. Boom. Pohoda. Já vím, že jsem dneska takovej trošku jiný, jo, s tím komentováním a tak, ale... já si ten moment vychutnávám. Je v pohodě, když jsi almost out of ammo. Jsi emo. Eteřane. Já jenom chci, abys věděl, že... tohle to není mé první rodeo. Že jsem připravený se s tebou poradit. Prosím? Ahoj, ahoj, ahoj. Vy? Dáš mu 8, zabiješ ho? Děkuju. Mě potěšilo. Trojko? To je taková strašná nádhera. Kučák si nabije, to asi nebude nikomu vadit. Igore, 84. Děkuji.
Kdo vidí toho posledního krysaleda? Pičák? Pak raketáku je tvůj. Kolik šance? Šance 83. To bys měl trefit. To není problém. Je to problém, když netrefíme 84%, no. Jsem mohl jít dál. Jsem měl jít dál. Inu, nevadí. Cípni. Rus. Nevidíš, hlídkuj. Kdyby. I kdyby tam byl jed, tak ty seš proti němu imunní, protože máš lékárničku. Raketáku, běž dopředu, a náš dnešní komandér Igor. Bude taky dopředu. To je tam jeho nová schopnost. Je to jeho nová schopnost. Proč já to jsem nechtěl? No nevadí. Budou si běž taky trošku víc dopředu. To uděláš. Já vím, Tyrmene, že nevíš, kdo tě vidí, ale to byste měl mít všude u vás vyvěšenýho, že to ten člověk trefí to, na co se podívá. Taky spust. Budeš problém. Vy problém nebudete. Dělá trhliny. Ničila psionická bouře. Vládneme tady Mutona. Aby po něm měl kdo střílet. Aby nestřílej po nás. No a pravou stranu se tady ošéfuje Bruce. Tím kulometem. Trochu se bojím toho berserkra. Takže hlídka. Špičák bude sama, taky bude hlídkovat. Ty nic nedělej. OK, máš dobrou pozici. Ne. Ne. Jo. Dobrý druhý tah. Proč nikdo nestřílí potom Mutonovi? Plus. Nechci podřepnout, chci mu tam hodit taky granát. To je jedno, stejně ho zabijem. Teď to nezničilo to krytí, dobrý. Amo. Goj. Dvakrát. Stačilo pouze jednou. A jich Mutona už jebnou. Bum, jsi mrtvej. Nejseš, to nebudu.
Ne. Ty střílej, prosím tě. To je tak nefér. To je tak strašně moc nefér. Aspoň může nemáš líku, ty svině. Tak, jenom se ujistím, že jsem tady. Jo, jsou tam. Dobrý, mají 30. To jsem neměl dělat, to byla chyba. Byla chyba, no. Tak a co teď? Kolika začne konat? Hoď tady těm, no spíš, hlavně tomu trojkové hoď smou. I když on je v plném krytí, je, má výškovou výhodu, ale oni vlastně vidějí. Bruce. To bylo šťastný. To bylo hodně šťastný, popravdě. Myslím si, že mám teďka štěstí. A pokud bude si ten druhý. Se bojím. Bruce, teď jsi na tom hodně špatně. Bruce, vyhni se. OK, Bruce. Igore. Musíš tam jít. Pustě jich hlídky. Dobře. Víš co, špičáku? Bojím se, že i ten druhý má hlídku. Nemá, dobrý. Bruce. Zdrhej. Dobrý. Takže. Špičáku, začni konat. Jeden sektor potud by mohl být mrtvej teďka. Toto kolo. Štrojka mu dá headshot. Takže mu dá za 10. Pojetým kohoutkem mu dá za dalších 5. Nebo mu dá další kritikál. Nedá, 40% je málo, souhlasím. Když raketěl. On tam šel tak debilně. Rus. Já blbě. 75. Šlo by to? Šlo. Výborně. Mám z tebe radost. Dreamu se k toporu už tam pošlu další raketu. Výborně. Dobrý. Budu se tady začne uzdravovat. Pičák se začne opravovat.
To bude asi trefa, ale to za 10, to se asi nevyhneš. Jenom 8, v pohodě. Protože tohle to ano. Znamená, že už jsi kamarády na tom bídně. Ty animace. To bude být. Jak se spozdila ta animace? Co děláš? Jsem teda nečekal, že bys na tohle to vytrafil. No tak pomstil ses, no. Plus 2x70. A neříkám 69, protože to je hezčí číslo. Plus nějak pokračuj za Bibi, aby tě pak vyléčila. Říkám, že Bibi nebude léčit jenom tebe. Když trojka mu dá teďka za 10, respektive za 5 u něj, tak mohl být mrtvej. Já jsem pizděc. To byla chyba. Ty musíme ale zabít. Upy. Trefíš, že jo? Dobrý. Máme problém. Dobře vidí. Máme obrovský problém. Pičák má 7 bodů zdraví. To tam na něj 2 Mewtwoni eliti. Pičáku. 3, 2. Teď tě mají na ránu. Ne. Ne. Pičáku. 1 bod zdraví. Pičáku. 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 Ne. Ne. Pičáku. První smrt ve finální misi. Špičáku. Špičáku. Pomstíme tě. Špičáku. Pomsta je sladká. Špičáku. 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 Pomsta bude sladká. To mě mrzí, že... Takhle debilně zrovna. Tebe jde se vyleč, já si nechci koukat na to, jak máš 7 bodů zdraví. Rázem máš... 17. Bruce, ty běž být Bibi a hlídkuj. Nice. Ach, ty svině. Cípni. Ti říkám, chcípni. Thank you.
Ahoj, děvko. Bibi. Běž tam blíž. Příští tak seš mrtvej, kamaráde. A vy? Víte co? Vy tady zůstaňte. Máme tam teďka naše dva neviditelný vojáky. Aha, no, tak... Tak není mrtvej. To ten šmejd se posral a utek. Mám takový pocit, že neskončíme u jedné ztráty. Trojko, zahol. Trojko. Doráž ho. Dvanáct kritikál. Obrus se strašně bojím. Obrus už dneska po druhé není v kondici. Ne. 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 Ne, ne. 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 Ne, ne, ne. Dvě ztráty. Dvě ztráty. Jsme už ve čtyřech. No, tohle to není dobrý. Tohle to nevypadá dobře. Kde je? Utek nějak daleko před náma. OK, jako za první mise jsme tady ve čtyřech. Kdo ho vidí? Ahoj. Zmrde. Dvakrát 67. Výborně.
Ještě líp. Ještě líp. Proč seš až tam? Živoce? Ačku. Devět. Ty puzíku. Když to tě teďka vidí? Trojko. Trojko. Máš tu šest. Je to tam. Vyhráli jsme. Mám husí kůži mimochodem. Každopádně. 50 dílů, 50 misí. 611 mrtvých enemies. Zasení vojáci teda nula, když se nepočítá ta poslední mise, takže nikoho jsme vlastně nestratili. Za necelý rok jsme vyhráli. OK, to není prostě tak podstatný. Početní rozničení mimozemský základny, to bylo dlouho, ale pak to byl fofer. Počet bitev 50, 50, 0 prohraných. To tady měli, průměrné procento zasahování 71, OK. Průměrné poškození na ránu 6, pohoda. Průměrný počet tahů na misi 12, zaokrouhleně. Zabití jednu ranu 361. Snipery, hádám. Zabití voja... Jo, to budou asi exaltáci. Zabití mimozemšťané pomocí výbušní 111, pěkný číslo. Najmutí vojáci 0. Zakoupená vylepšení v důstojnické škole 6. Přední do prvního plukovníka 85. To 5 dní na ošetřovně, to je v pohodě. Zemiští vojáci 1. Zastřelená UFA 7, zastřelený stíhače 1. Vyrobené, zakoupené stíhače. Tady 9. Firestormů 5. Počet dní do prvního letounu 221. Zrušená pro následování 1 a... Jo, no, dál. Vědci 70, teda 70, 95, 50 vyzkoumaných technologií.
proměnný počet dní na technologii 3, počet zad mezimských kruhů 3, technici 91, postavený dílny 0, doba na předměty 76, postavená zařízení 18, bonusy za přilehlost 8, dokončené projekty ve slevárně 21 a poslední. 15 000 jsme si vydělali, 15 000 jsme utratili. Nádhera. Elerium 1166, použitý Elerium 850, získané slitiny 5204, použité mimozemské slitiny pouze 1500, počet států v radě 13, prostředky od státu rady 8000, prodej na šedém trhu 4000, kontinentální bonusy 2, vypuštěné satelity 14, zničené satelity 1, počet dní do druhého satelitu 6 dní, počet dní do třetího satelitu 88 dní a počet dní do pokrytí prvního světadílu 152 dní. Okay. Ježiš, já jsem přeskočil titulky. Píči. No nic. Každopádně doufám, že se mi ta série líbila. Načneme novou, nebojte se. Asi to nebude XCOM, ale bude něco novýho. Škoda ty poslední mise dvě ztráty, ale uvidíme se nějakého dalšího videa. Mějte se krásně, skarujte básně a čau čau, naposled s XCOMem, pápa.